čo budú schody, jo? No, snad tento týždeň, no. Jo? Díky. Jo, dík. Jo? Naschle. Chcel som hlínu, chcel som to hodne, tak priniesme ešte ani v polovičke. Dobrý.
nákup materiálu, nebylo to teda z klasického obchodu, bylo to zďaleka, ale bol som tam teda s Vlastimilem Tumou, má tu autoservis a má skvelé nápady. Stává perfektní domeček z betonu a skla. A jak to bude hotové, bude to úplně tutti. No a on teraz si zloží svoju časť materiálu a já si přepříhnu auto a zavezu si to na stavbu. Tak, toto je jeden z mojich najvěrnějších fanouškov. Mike Tracker. Čau, Michal. Jezdím kamionem a říkám vesměs. Abych popravdě řekl, bydlím tady na Hranicku a člověk je tady jezdil, prostě díval, co tu bude a nakonec tu byly kontejnery a celkem fascinující, no, takhle bych měl říct za sobě. Jedna věc je, že člověk jezdí kamionem, baví mě to, vydělám si peníze, ale ten čas na té kamionce je strašný. Proto něco dělat je pořád. Môžete! Áno! Áno! To člověka musí hodně potěšit toto. No. Že člověk si udělal z nějakého kontejneru, dalo by se říct nějakou chatku nebo něco dobrý, ale jako postavit barák, když jsem to slyšel, nebo když mi to řekli poprvé, že to tu je, pak jsem to i viděl, tak člověk jako nevěřil svým očím, ale potom v důsledku jako se prožnul. Je to prostě konstrukce rádoby hotová, člověk nemusí nic řešit. Jako všichni ty preklady a stropy robí to vysvětlené. Ale dobré v těch videích, jak tam dáváš fakt a nějaké takové ty úseky ze života, tak tam to je takové jako zpestření, že člověk se i dozví. Hlavně jako to BMW, to driftování, jak jsem si to tam všiml, tak jsem začal listovat právě celým tím seznamem, říkám tak mám skoro všechny videa odkoukané, vlastně hlavně, co tam dal vlastně ten brácha, i ten grill a i vlastně ty dvě auta, tak tam tak jako... No, takže to je můj najvěrnější fanoušek.